Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se dneska podíváme na nejznámější dílo Jacka Kerouaka, na román Na cestě. Dnešní díl bude trošku neobvyklý. Jde o to, že já jsem si tentokrát nedělal žádné poznámky a asi to nebude tak úplně klasické výukové potítko, jako spíš nějaký vlog, možná video, ve kterém bych chtěl říct svůj názor na tuhle knížku. A taky se omlouvám, že asi budu trošku víc mluvit o sobě, než je obvyklé, ale co se dá dělat. No, říkal jsem si, do maturity zbývá nějakých 8 měsíců, tak můžeme udělat video, které trošku vybočuje z rámce. Řeknu vám samozřejmě nějaké ty základní znalosti, které byste o tom díle měli mít, ale bude to asi dlouhé a jelikož mluvím z patra, kromě teda citací, které jsem si vypsal, tak tam bude asi hodně střihů, jak je naším špatným zvykem. Takže říkal jsem, že budu mluvit o sobě. Proč? Protože já jsem samozřejmě přečetl asi stovky knížek, řekl bych, ale 95% z nich mě tak jenom projelo hlavou a zapomněl jsem je. Spoustu knížek, které jsem přečetl, tak se mi hrozně líbily, hodně jsem si toho z nich vzal, ale jsou asi jenom dvě knížky, o kterých bych řekl, že měly reálný vliv na můj život. První jsou Bídníci od Viktora Iga a druhý je právě román Na cestě od Jacka Kerouaka. Igovi Bídníci byla první knížka, kterou jsem přečetl ještě jako dítě, bylo mi asi 10, díky které jsem zjistil, co je to skutečně velká, vysoká kvalitní literatura. Předtím jsem přeci jenom četl hlavně Foglara a Karla Máje. A tuším, že díky téhle knížce ze mě se nakonec stal literární vědec. A druhá knížka, která měla reálný vliv na můj život, byl román Na cestě. Protože já jsem do nějakých svých 16 nebo 17 let měl naplánovaný ten život tak, že dodělám gympl, půjdu na vejšku, vyučím se novinářem nebo něčím a pak se vrátím do Litomyšle, kde budu žít šťastně až do smrti. Ale pak jsem si asi v 15 nebo 16 letech přečetl Kerouakův román Na cestě a mělo to za následek to, že jsem další léta trávil stopováním po Evropě a životem v zahraničí. A když jsem skončil vysokou školu, tak místo, abych se usadil, tak jsem jako blázen vyrazil do Číny, že? A vidím z toho všeho Kerouaka. A když jsem si tu knížku přečetl poprvé, tak jsem měl dojem, že jsem úplně objevil nějakou zásadní událost, že se stalo něco zásadního v mém životě a že jsem konečně pochopil, o čem ten život je. A dlouho jsem s tímhle dojmem žil, ale teď jsem teda o ní začal dělat video na Potítku, tak jsem si řekl, že si to musím znova přečíst. A přečetl jsem si to znova a zjistil jsem, že kouzlo je pryč a že ta knížka se mi jednak nelíbí a jednak jsem z ní smutný. Takže jsem si říkal, že bych si to pokusil nějak vysvětlit, proč to tak je. A možná mě pak v komentářích ukážete, že dneska, co říkám, tak je nesmysl a že jsem měl pravdu, když mě bylo těch 16. Uvidíme. Takže říkal jsem, že začnu přece jenom nějakými těmi důležitými informacemi. Kerouak tu knihu napsal v roce 1951, ale vyšla až v roce 1957. Taky všude se dočtete, že je to vlastně odraz nebo literární stvárnění hodně odpovídající skutečnosti, že v nich Kerouak zachycuje svůj život přibližně v letech 1947 až 1950. Taky najdete spoustu různých tabulek, kde vám vypisují, která postava z románu Na cestě odpovídá které skutečné postavě. A to je pravda, vy tam vidíte, jo, některé ty postavy, že očividně vypravěč, protagonista Sal je sám Kerouak, Dean je samozřejmě jeho kamarád Neil Cassady, Karlo Marx, to jméno je úplně očividná slovní hříčka, tak Karlo Marx odpovídá Ginsbergovi, nebo ten Bull Lee je Buro, nebo Boro. Ale Dan říkal, že to je Burroughs, nevím. Ale opět pro nás jako zájemce o literaturu není úplně důležité, že jsou to nějaké skutečné postavy, protože i kdybychom nevěděli, kdo byl Ginsberg a kdo byl Kerouak, tak ta kniha na nás bude působit úplně stejně. Už jsem zmínil, že vypravěč je takzvaně homodiegetický, to znamená, že ten, kdo vypráví, je sám součást příběhu. Je de facto jeho hlavní postavou nebo jednou ze dvou hlavních postav. And here we go. Pak taky se často někde dočtete, že vlastně co se týče jazykového stvárnění toho románu, takže Kerouakovi šlo především o to, aby alespoň v promluvách postav nějak nám vlastně dal iluzi toho, že my slyšíme skutečnou řeč, tak jak skutečně mluvíme. O tom už jsem taky někdy mluvil v některém jiném videu, že zkrátka literatura je vždycky stylizovaná a že neodpovídá tomu, jak my mluvíme ve skutečnosti, i když jsou tam třeba napsané dialogy postav nebo jejich monology. Ale v románu Na cestě tam už se to opravdu blíží naší reálné řeči nebo reálné podobě toho, jak my mluvíme v normální všednodenní komunikaci. Vidíte to třeba právě na těch promluvách toho Dýna,
který, že ke konci už vlastně jeho promluvy jsou tvořené jenom s hlukem citoslovcí nebo takových nějakých výkřiků, jako hey, cool, bro, a tak dál. Mimochodem, taky jsem měl zmínit, samozřejmě nebudu říkat nic o ději, nebo protože tam za prvé žádný děj není, a za druhé předpokládám, že kdo se díváte na tohle video, tak jste tu knížku četli. Protože jestli má nějaká kniha z kanonu klasické literatury velkou fanouškovskou základnu, tak je to samozřejmě právě román Na cestě. Přestože teda v promluvách postav napodobuje Kerouek nějakou tu reálnou řeč, tak ty promluvy vypravěče, ty jsou stylizované. Že tam nacházíte dlouhé nějaké úvahové pasáže a popisy krajin a událostí, jo, tam vidíte, že to je hodně stylizované. Další věc, kterou byste ještě měli znát, pokusím se tady trošku zase zbořit nějaký mýtus. Asi často se dočtete někde ten příběh, že Kerouek napsal Na cestě za 3 týdny na jeden svitek papíru, což samozřejmě do velké míry odpovídá skutečnosti. Pravděpodobně to tak fakt bylo. Napsal to za 3 týdny na jeden kus papíru, který prostě jenom protáčel v tom psacím stroji, nedělil ho na odstavce ani na kapitoly. Ale druhá věc tohle je, že ten román vyšel až nějakých 6 nebo 7 let potom, co Kerouek tenhle ten svitek dokončil a hrozně moc do něj zasahoval. Upravoval, škrtal, vynechával, dopisoval, přepisoval, cenzuroval, autocenzuroval. Některé části Na cestě vystřihnul z románu Na cestě a stala se z nich později součást Koudyho vizí. No. Takže si to nejde představovat tak, že by Kerouek vytvořil nějaký geniální a spontánní výtrysk své geniální fantazie. A tohle je trošku problém, protože co udělal Kerouek bylo správně. Jo, protože takhle píšou jenom grafomani. Jo, lidi, kteří se nedokážou přiznat, že neudělali chybu. A on nebyl grafoman, on byl výborný spisovatel, takže samozřejmě to, co napsal, tak pak po sobě četl a upravoval. Ale zároveň jednak býtníci, ale jednak i řada vlastně literárních vědců se snaží vytvořit ten dojem nějakého toho génia, který improvizovaně vytvořil klenot z dějin světové literatury. Takže takhle to taky nebylo. A jak třeba někteří editoři nebo literární vědci vlastně podporují tenhle nesmysl, je vidět na příkladu třeba jako vědeckého vydání téhle knížky. Kde v Americe vyšlo vědecké vydání, to znamená doplněné o odborný komentář a byly tam popisované všechny možné zásahy editorské, které do té knížky ti editoři dělali. A třeba hnedka v první větě udělal Kerouek překlep. A napsal, já se omlouvám, jsem v Číně, takže mám k dispozici jenom anglickou verzi. Já hádám, že vy umíte anglicky líp než já, ale vždycky to přečtu v angličtině a pak to nějak přeložím do češtiny, nejspíš to přeložím blbě, ale aby z toho měli něco i ti, kteří třeba anglicky neumí. Takže první věta je I met Matt, Dean Moriarty, not long after my wife and I split up. Samozřejmě v normálních vydáních téhle knihy je ta chyba opravená. Jo? A je tam I first met Dean Moriarty. Jo, takže v normálních našich verzích budete mít něco ve smyslu poprvé jsem potkal Deana Moriartyho krátce po tom, co jsem se rozvedl s manželkou. Ale Kerouek tam původně na tu první verzi, na ten autograf, nenapsal poprvé jsem potkal Deana Moriartyho, ale napsal I met Matt Dean Moriarty. Takže potkal jsem Moriartyho. No a editoři toho vědeckého vydání to tam nechali. Neupravili to s odůvodněním, že to je pěkný, protože to met-met zní trošku jako, když se nám na poprvé nepodaří nastartovat auto, jo, když nám nenaskočí motor. A že to je taková dobrá jako předehra k tomu spontánnímu Kerouakově výtvoru. Jo. A tohle je podle mě jako z edičního hlediska naprosté editorské selhání. Protože editor vlastně nemá interpretovat vlastně autora a snažit se tam dosazovat nějaké vlastní významy, ale má opravit chybu, očividnou chybu, kterou ten autor udělal. Jo, Kerouak tam nechtěl mít překlep, on tam chtěl napsat I first met, ne met-met. A to, že to zní jako klíče v zapalování. Jo? Takže tímhle vlastně ty editoři jenom podporují nějaký ten mýtus. A ten mýtus Kerouakovi nesluší. Že? On sám by nestál o to, aby jsme si ho pamatovali jako nějakého geniálního improvizátora, hrdinu. A k tomuhle ještě mimochodem řeknu, že ten originál, ten svitek se zachoval, koupil ho nějaký sběratel, ale neustále ho půjčuje muzeím. Takže když si dáte trošku práce, tak ho najdete vystavený v nějakém muzeu a můžete si to prohlídnout. Já blbec jsem zjistil, že když jsem byl v roce 2012 v Paříži na tenise na French Open, tak to tam zrovna vystavovali, jenže já jsem o tom tenkrát nevěděl. Takže jsem si tuhle příležitost nechal utéct. No a teď teda, abych vysvětlil, proč jsem na začátku řekl, že jako teenager jsem tu knihu naprosto miloval a četl jsem ji furt dokola a
Pak jsem v 18 vyrazil s 500 v kapse, stopem do Holandska. V Brašně jsem měl akorát nějaké jídlo a Kerouakův na cestě. Tak tenkrát jsem tu knihu četl jako nějakou oslavu mládí a volnosti a byla taková divoká jízda pro mě. Představoval to pro mě nějakou tu vzpouru proti těm měšťákům nebo proti té střední třídě. Proti těm lidem, co zkrátka jediné, co zajímá, je kariéra a večer po práci zalijí záhonky a zalijí trávu, ráno je se posekají a pomlouvají sousedy a pomalu se plazí nudným životem k smrti. No a když jsem se teďka přečetl znova, kdy už mi teda pomalu táhne na třicítku, tak jsem tu knihu začal číst úplně jinak a vidím to především jako nějaký smutný příběh o zradě a příběh o nepochopení světa, o pokrytectví a egoismu. A především mi to přijde jako strašně smutný příběh po všech směrech. Proč to tak je? V první řadě si všimněte, že Sal, protagonista, vypravěč, si vlastně hrozně idealizuje třeba ty tuláky americké a snaží se nějak napodobovat. Jenže problém je, že v tom, abyste byl tulák, tak vy nemůžete mít domov, vy nemůžete mít místo, kam se potom v klidu vrátíte. Takže ve chvíli, kdy Sal vyráží na ty svoje cesty, tak je to jenom hra. Tak to není jakoby skutečný zážitek. Protože on sice je na té cestě a provádí tam všechny ty skupičiny s Dýnem nebo s jinými kamarády, mají hlad a nemají peníze, ale vždycky, když to potom celá unaví nebo to přestane bavit, tak se vrátí domů, do New Yorku. Za svojí tetou, která mimochodem koupil elektrickou ledničku, což je úplně symbol americké konzumní společnosti začátku druhé poloviny 20. století. A je doma a jí si ten svůj jablečný koláč se zmrzlinou a má se dobře. A opět vidím to sám na sobě. Mě hrozně bavilo, když jsem tenkrát jel na toho stopa a neměl jsem co jíst. Každý den jsem jedl jenom chleba a když v noci začalo pršet, tak jsem byl prostě v háji, protože jsem se neměl kde schovat. Ale furt jsem prostě věděl, že se vrátím domů do teplé Litomyšle, do bytu obrovského mých rodičů. Takže tohle je taková jenom hra na dobrodružství. Stejně tak tradičně se říká, a já jsem to nejspíš taky řekl ve videu o Beat Generation, že román Na cestě je kritika americké konzumní společnosti. Ale když jsem si tu knihu teďka přečetl znova, tak už tohle říct nemůžu. Protože my tam z té konzumní společnosti vůbec nic nevidíme. My totiž vidíme jenom Ameriku, kterou si vytvořil ve své hlavě Kerouak, nebo teda jeho vypravěč aspoň. My nevíme, co si myslel Kerouak, ale můžeme číst, co říká jeho vypravěč. A my tam nevidíme nic z amerického konzumu, co by tak nějak kritizovala. Jo? Kde co my vidíme? No, nějaké ty veselé tuláky, kteří si tak žijí tím houbou životem a negři, kteří si zpívají při práci a krásné indiánky, krásné ve své prostotě a naivitě, když prodávají lesklé kamínky turistům. Ale takhle přece Amerika nevypadala. Takže ten Sal vlastně vytváří mýtus. Mýtus Ameriky, jako on je chce vidět. A navíc on potom sám sebe se snaží uměle implementovat do toho mýtu. On sám, to bylo složité, on sám se snaží jakoby stát součástí toho světa, do kterého nepatří, a světa, který je navíc vybájený, vymyšlený. Takže on tady například říká, mimochodem, když používám slovo negr nebo negro, tak to nejsem rasista, tak tenkrát tyhle slova se používaly. No, prostě Afroamerican se začalo říkat až o něco později a když Kerouac píše negro, tak to není to slavné N-word, které že dneska vám dokáže zničit kariéru, pokud ho řeknete nahlas v Americe. Takže cituji. I walked with every muscle aching among the lights of 27th and Walton in the Denver colored section, wishing I were a negro, feeling that the best the white world had offered was not enough ecstasy for me, not enough life, joy, kicks, darkness, music, not enough night. Konec citace. Takže opět můj špatný překlad. Vynechám tu část, kde říká kudy šel a potom říká přál jsem si, abych byl negr. Protože jsem cítil, že to nejlepší, co mi svět bílých nabídnul, nebylo dost. Jo? Nebylo tam dost extáze pro mě, nedostatek života, málo radosti, nějakých impulzů, málo temnoty, málo hudby, málo noci. Takže co říká I wish I were negro? Přeju si, abych byl negr, abych byl černoch. Jenže vy vidíte, že tady Sal není v kontaktu s realitou, s reálným stavem společnosti, ale jenom s tou svojí představou o ideální Americe.
Jo, ve které ty černoši, už přestanu říkat Negro, protože vím, že dneska to má špatné konotace, tak kde ty černoši se vesele zpívají při práci a hrají jazz a mají se dobře. Jenomže černoši konci 40. let byli v Americe podřadná rasa, jejichž život ve většině případů nestál za nic. Takže tady vidíte, že Sal vlastně nejenom, že se nebouří proti nějaké konzumní Americe, ale on de facto ještě podporuje některé její stereotypy. A tohle mi přijde hrozně hloupé ve své podstatě. A ještě když jsem teda zmiňoval, že Sal může podvádět, že on má domov, kam se může vrátit. Jo, tak to on to dělá. A navíc, nejenom, že by se vracel domů do New Yorku, ale třeba když mu dojdou peníze, tak se zkrátka nechá zasponzorovat nějakou bohatou slečnou, že, která z punčošky vytáhne 100 dolarovku a poplácá hodného hipstera po zádech a pošle ho, ať si teda jede pařit do San Franciska. Takže oni se na jednu stranu bouří proti tomu konzumu a kapitalismu, ale když ho potřebují, aby je podporoval v tom jejich stylu života, tak nemají problém se od něj nechat zasponzorovat. A taky jsem říkal, že kromě toho, že mi na tom vadí vlastně ta falešnost toho obrazu Ameriky a jejich života, tak druhá věc je, ta mi nevadí, jenom jsem ji zaregistroval až na stará kolena a ne zpětně jako teenager. Ten příběh je strašně smutný. Především proto, že vidíme to v textu. Ten atribut smutný se tam opakuje neustále přímo. Používá ho sám vypravěč. Smutný, smutná noc, smutný večer, smutné jídlo, které nechali Sal s Neilem pohádce stát na stole a další věci. Ale zároveň všechno, co se děje v rámci toho narrativu, toho vyprávění, tak je vlastně strašně depresivní a smutné. Především Dean. Jo, nenechte se mýlit, Dean je hlavní hrdina téhle knihy. Ta kniha začíná slovy, poprvé jsem potkal Deana Moriartyho a tak dál, a končí slovy, myslím na Deana Moriartyho. Jo, takže Dean tu knihu rámuje a on je jejím skutečným hrdinou. A Dean se chová strašně. Jo. On neustále, že vždycky si pořídí dítě, pak se s tou ženskou rozvede a nechá jí i dítě o samotě a jede za nějakou jinou ženskou. A samozřejmě, co pro nás je nejhorší, protože my to přece jenom sledujeme z pohledu Sala, tak Sal na konci vlastně už v té kapitole, kdy jsou v Mexiku, tak tam ho Dean úplně nechutně zradí. Že Dan má, Sal má nějakou nemoc, jestli úplavice nebo co, a neví, jestli umře nebo přežije. A Dean ho tam nechá a jede děvkařit. A nejhorší na tom je, že my víme, že Sal Deana miluje. Můžeme spekulovat o tom, jaká je to forma lásky, ale rozhodně ho miluje, že to je vztah, který překračuje běžné přátelství mezi dvěma kluky. Takže i v tomhle je ta kniha dost deprimující. Abych tohle doložil, podívejme se teďka, jak končí na poslední souvětí románu Na cestě. Co on tady dělá? I think of Dean Moriarty. I even think of of old Dean Moriarty, the father we never found. I think of Dean Moriarty. No, takže myslím na Deana Moriartyho. Myslím dokonce na starého Deana Moriartyho. Jeho otce, kterého jsme nikdy nenašli. Myslím na Deana Moriartyho. Takže on to očividně chce ukončit větou, myslím na Deana Moriartyho, ale jednou to nestačí. Takže on řekne, myslím na Deana Moriartyho, přidá tam další větu, myslím dokonce i na jeho otce, aby ještě jednou mohl zopakovat, aby to znělo ještě naléhavěji, myslím na Deana Moriartyho. Četl jsem někde, nebo jsem to slyšel v nějaké přednášce, že Na cestě se dá trošku přirovnat k Odysseovi, respektive ke dvou verzím Odyssea, které my známe. Jedna je verze klasická, Homérova, nebo převyprávěná verze Homérova, to je jedno, ve které se Odysseus z trojské války vrací domů na rodnou Ithaku za svojí ženou a zůstane tam šťastně až do smrti. Pak je ještě jiná verze, kterou pravděpodobně asi nejlíp budete znát z Dantovy Božské komedie. A v téhle verzi je Odysseus v pekle, protože on se vrátí zpátky na Ithaku za svou ženou, ale pak zase dostane potřebu vydat se znova na cestu. A vyrazí, dopluje k Očistcové hoře a tam se utopí. A to je trest. A vlastně trest za to, že překročil ty hranice, které překročit neměl, až za sebou nechal svoji ženu, tak vlastně v téhle verzi už Odysseus není hrdina, velký antický rek, ale je to takový trošku zrádce, že je jedné z nejhlubších částí pekla v Dantově komedii. A my se můžeme podívat na dva protagonisty románu Na cestě jako na dvě různé verze Odyssea. Sal je ten první Odysseus, Homérův, který sice vyráží za dobrodružstvím na Troju, Troju dobyde, ale pak se vrátí domů, ať už je to Ithaka nebo New York, za svou ženou, Penelopou, tuším, že Laura se jmenuje ta holka, ze kterou na konci skončí
sal. A tím pro ně dobrodružství končí a oni se tohohle dobrodružstvího života vzdávají a stávají se součástí nějaké té společnosti. Ale Dean, to je ten druhý Odysseus, kterému tohle nestačí a který znova musí vyrazit na tu cestu. A ono vtipné na tom je, že oni kritizovali teda nějaký ten konzum a kritizovali to, že těm středostavovským Američanům ke štěstí stačí jídlo, postel a práce, ale co oni dělali? Oni se hnali za tím samým. Oni jenom strašně zuřivě vlastně pronásledovali nějaký ten ideál, hnali se za ním přes celou Ameriku a snažili se ho dosáhnout všemi možnými prostředky, ale přitom to, co potřebovali, bylo jenom to samé, co potřebuje ten klasický maloměšťák. Spánek, jídlo a sex, případně lásku. Takže vlastně zůstává otázka, co z toho ve výsledku měli. Protože Dean sice na konci teda odchází za rohem a mizí Salově z dohledu, ale tady si taky musíme pamatovat, co o něm na jednom místě řekla, tuším, Mary Lou, jedna z jeho milenek. A sice, Dean will leave you out in the cold anytime it is in the interest of him. Takže Dean tě nechá stát venku na mrazu, kdykoliv se mu to bude hodit. Abych to shrnul, kdysi jsem pro mě znamenalo román Na cestě nějaký zásadní zlom a změna náhledu na život a na to, jak bych měl život žít. A když jsem si to teďka přečetl zpátky, tak mi to přišla jenom jako taková nějaká smutná manifestace pokrytectví a toho, jak si někdo neví rady se životem. Každopádně doufám, že jsem řekl aspoň něco zajímavého a že tenhle díl nebude absolutní provar. A příště se podíváme na něco jiného.